Už od roku 1998 se město Litoměřice zapojuje do programu prevence kriminality na místní a krajské úrovni a jako jedno z prvních měst v republice realizovalo projekty z oblasti situační a sociální prevence, jakož i projekty sloužící k informování občanů. Také na rok 2017 byl program sestaven manažerem prevence kriminality a pracovní skupinou, jejíž členy jsou zástupci odboru sociálních věcí a zdravotnictví města Litoměřice, kurátorů pro děti a mládež, zástupci policie České republiky, městské policie Litoměřice, základních a středních škol, pedagogicko-psychologické poradny a zástupci nestátního neziskového sektoru K-centra a diakonie Českobratrské církve evangelické. V letošním roce opět město připravilo projekty jak situační prevence, tak sociální i informování občanů. Bude to jak v oblasti primární, tak sekundární prevence. V sociální prevenci si město připravilo projekt program primární prevence v azylovém domě, kde vlastně K-centrum dělá přednášky pro děti různých věkových kategorií, to znamená od mateřské školy přes mladší školní věk, starší, až vlastně k mládeži do těch 16-17 let. Z dalších projektů je to třeba pro projekt pro seniory, Senior linka, kde zase seniori mají alarm doma a pokud se cokoliv stane, tak si mohou přivolat městskou policii. Z těch situační prevence, tam každoročně se dělá obnova městského kamerového systému. Loni byla taková poslední taková stacionární kamera na autobusovém nádraží a v letošním roce jsme se měřili na mobilní kamery, kde jsme zažádali i do projektu nebo do programu prevence kriminality na místní úrovni mobilní kameru pro městskou policii. Program prevence kriminality si klade za cíl zvyšovat pocit bezpečí občanů. Navržena jsou taková opatření, která vedou ke snižování rizik a výskytu protiprávní činnosti ve vývoji počtu spáchaných trestných činů na území města a omezením příležitosti a znesnadění k páchání trestné činnosti.